A ja niekomu zrušila matru. Ne, já bych odinstaloval tu hru. Doslova, kdyby byl on, tak to doslova odinstaluju. A já někomu držel matru. Já by měl být in, jako. No tak tam nedoskáču ani za kok. Kosku jsem dál, ale mě strašně cítím teď. Ne! Dobrý. Dobrý, chillu. Co děláš? Pro jistotu. Super, dobrý, nemusíte myslet, kolik má vrak z každý hra. No, říkám, ale uvidíte, že bude mít ještě víc než já na konci. To je pravda, kdyby stavil do high limitu na čas. Co kurva. Jsem točil kolem sebe jak na bany. Mohlo být už tak 40 dač. Kále, chápu, jak nemůže hrát tu pulse rifle, ty b***o. Dun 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 dun. Jako dosol, vole, plus rifle a pumpu bych nehrál nikdy v životě, legit. Nice, a teď ještě vyjde Edge a Big Chillin. Ano, budu stavit ještě jedno patro. Když mě vyjde Edge, tak postavím ještě jedno. Dun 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 dun. Tak je nepotřebuju, vole, mám 3 kile. Ne, že bym měl být stranu surča, kdyby náhodou. Jde nějakou napínou songu a zabíjej to tam. Ok, Trundo, to je vlastní, pro tvoje vlastní dobro tě mám bar na 2 dny, ok? Snad to bude stačit na to, aby se spal tvo. Čak víš. Super, Toma. O, oh, počkej, hledu, jak se mohlo být free. So easy, man, so easy. No jako tam skočím a jsem insta dead. Kamo Yuki, jsem insta dead. A plus to plave tam k tomu kokotovi. Čím jako on dostane bídu za to. Ani nevzal tam tak. Nebo, mám free kill, čau. Nebá to věc. Jak musím free bodík. Dostal dobrou bídu, no ale tak jemu to tam teklo, že jo, vyloženě. Já nož bych tomu dotunaloval, by mě to ještě
proplavaloval, jak by mě začal sprejovat ze začátku. Ty ko... co tam robí? Co tam dělal jako? Mohl bych dát to 5 stále. Když teď dostanu edge, tak chillu. Ale potřebuji teďka dostat, vole, to. Edge. Čili kdybych insta zapl další hru a loadovala mě to do hry, tak mě řekne, že tady to líbno, že chci jít vcát. Bych se joinul do další hry. No. A je mohl fitnout krávou, ale ne, když dělám takhle a tu má vyskočím. Takže záleží, jak moc velko budou p***sové ti tejpci. A je budu. Dobrý, to je good. Chillin. Udělám dvě, protože jsem na jednu tý vodě. Easy. Easy. A ještě mám full base dostaveno. Kok, to je blutej. Píš, to někdo odpálí. A ještě se mi dostaví full metalová bajska. Ježiš, jak či. Ok, drak si to. A to bude tak třená, to se žere tarovaný potrat. Co já s tím? Asi se zrobí. Tady letělo tak 1000 lidí legit. Ano, samozřejmě, pojď do mě, když všude každý letí. Kámo, tady ty mrky tak nesnáším, ty píčo. Každý všude lítá, ale prostě týpek půjde mě pušat do boxu, kámo. No jako na zájebu. Nejde nic, bohužel. Ten mám na píču, hala. A jen pernu si vklidu další zónu. Pernu si za ono, pozmám pořád krávu ještě. Já ale skurma pernu, sturma můžu, ne? No doleva. Kamo, škoda, že mám mimozemšťana, a škoda, že já nemám sniffu. Ráno by tady někdo mohl padnout, jak šel kolem mě. To je docela hodně lidí. Ne! To co bylo za pet? Ty... No to ti jebe. Kámo, kdo to padnul? Jaký kokot, kámo? To byl normálně, že nejhorší pet v historii. To, co za idiota položilo. Tak teď jsem si myslel, že mám v boxu, to byla psychopata. Psychopat jako doslova, ale... Au! Proč by zloupedoval, kámo, tak velkou zónu prostě? Dobrý, to. Ten týpek. Nice. Aha. Aha. Proč já? Proč já?
Proč já, kurva, prostě?